V tomto videu se řekneme všechny způsoby, kterými můžete podpořit moji tvorbu, včetně věci, na kterou hodně z vás čekalo fakt dlouho, takže myslím, že rovnou můžeme jít na to. I jako první tady máme takový ten nejzákladnější způsob a to pokud jste tady nový, tak mě můžete podpořit lajkem a odběrem, to mi hodně pomůže a nic z vás to nestojí, je to jedno kliknutí, takže pokud se nějaký nový lidi, kterým ještě neznají, tak to určitě můžete udělat. Jako druhý si myslím, že konečně můžeme jít k té věci, na kterou se hodně dlouho čekali, a to, že konečně jsme spustili prodej merče. Na tomhle merči jsme pracovali fakt dlouho a myslím si, že se docela povedlo, takže pokud byste měli zájem, tak se ho můžete koupit. Přemínám, že tohle je limitovaný, takže bych to určitě bral co nejdřív, protože brzy už to nebude. A je tam na skladě pouze pár kusů, takže jakmile se ty kusy vyprodají, tak už tenhle merč dost možná nikdy nebude. Takže pokud ho chcete mít, tak se ho kupte co nejdřív. A taky si myslím, že za docela přátelnou cenu, takže se tam určitě můžete podívat. Stránku s merchem budete mít v popisku. Potom tady samozřejmě máme donaty, včetně super tanks nebo třeba PayPalu. Pokud chcete, tak v popisku máte odkaz na PayPal, kam můžete poslat nějaký peníze, a nebo mi můžete poslat tlačítko díky, což mě taky hodně podpoří. A můžete se tím samozřejmě zvýraznit v chatu a taky mi ukážete, že se vám moje tvorba líbí. Takže pokud mi chcete ukázat, že se vám ta tvorba líbí, tak to můžete poslat. Samozřejmě je to dobrovolný, takže pokud na to nemáte peníze, tak to neposílejte. A nakonec tady máme ještě členství, kde je několik druhů. Tohle členství se poslední hodně změnilo a myslím si, že je dost dobrý, takže se teďka ukážeme všechny různý úrovně. Jako první tady máme úroveň šéfík za necelých 15 korun a tohle je ta nejzákladnější úroveň. Dostanete odznaky vedle jména, který se postupně zvyšují podle toho, jak dlouho jste členem a přece jenom každý chce být level 8000, že by se ho neměli rušit. A tyhle odznaky jsou, jsou u všech úrovní stejný, takže každá úroveň má úplně stejný. Potom tam máte emoji, které má taky každá role a tyhle emoji můžete používat v chatu nebo v komentářích, takže často se třeba ten daný emoji hodí, takže ho tam můžete použít, i když by se ho na YouTube normálně neměli a to je za mě hodně dobrá věc. Poté další dobrou věcí je předběžný přístup k videím, to znamená, že všechny videa uvidíte o nějakou dobu dřív a tohle co se třeba u updateů ohledně GTAčka hodí, protože to víte třeba o den dřív než ostatní a můžete se v tom GTAčku třeba nějakou danou věc koupit levněji a tak dále, takže tohle co se za mě určitě hodí. Potom tam máte ještě záznamy ze streamů, takže pokud nějaký stream neslíhnete, tak se ho můžete pustit později, až budete mít čas. A nakonec máme, ještě prioritní odpověď na komentáře, to znamená, že to znamená, že pokud máte členství, tak je větší šance, že se vás všimnu a tím pádem i větší šance, že vám odpovím. A tahle šance se hodně zvyšuje, takže to je za mě taky hodně dobrá věc. Dále tady máme šéfa, který je za necelých 30 korun. Tady uvidíte všechny věci ohledně GTA 6 jako první na mém Discordu, protože budete mít přístup do roomky, kam ostatní nemůžou. Takže tam uvidíte všechny GTA 6 líky. Už teď tam je přes hodinu a půl záběrů z GTA 6, takže pokud to chcete vidět, tak se tam určitě podívejte. Potom se taky budete moct zapojit do soutěží, takže jakmile budu dělat nějakou soutěž, tak vy se tam budete moct zapojit. Tohle třeba s tou úrovní šéfík nejde. Taky vám poděkuju na konci videa a vždycky na konci videa se uvidíte. A získáte roli na mém Discordu. Tahle role vás tam zvýrazní a nabídne vám přístup třeba do té růmky pro členy, kde jsou věci, které ostatní nevidějí. Dále tady máme úroveň mistr, která zanacelí 45 korun. A tady dosáhnete všechno z předchozích úrovní plus dostanete ještě spojení na sociálních sítích, to znamená, že vy můžete napsat třeba na Instagramu a já vám odpovím, a taky vám dokonce pomůžu vyřešit třeba nějaký problém s GTAčkem, takže pokud budete mít nějaký problém, tak se mě obrátíte a je dost možný, že vám pomůžu. Potom tady máme úroveň Elita, která je za necelých 90 korun. Tady máte zase všechno z předchozích úrovní, plus vám dám odběr nebo follow, záleží, kterou platformu si vyberete. Pokud si vyberete třeba Instagram, tak vám dám follow, anebo vám prostě dám odběr na YouTube. Jako další už tady máme trošku větší úroveň a to je úroveň legenda za necelých 250 korun. Tady zase dostanete všechno z předchozích úrovní, plus mě hrozně moc podpoříte a ještě se vás přijám do přátel třeba na social clubu nebo na discordu, takže pokud mě chcete mít v přátelích, tak doporučuji tuhle úroveň. A nakonec tady máme tu nejvyšší úroveň a to je úroveň legenda plus, která je za necelých 650 korun. A tady máte zase všechno z předchozích úrovní, plus mě fakt hrozně moc podpoříte, taky na mém Discordu dostanete nějaký peníze do GTA Online a ještě se s váma zahraju, takže pokud se mnou chcete zahrát třeba GTA Online, tak tuhle úroveň doporučuji. a myslím si, že určitě nebudete litovat. A jo, tohle jsou všechny způsoby, kterými mě můžete podpořit. Jak jsem teď mluvil o členství, tak členové se právě teď vidí na obrazovce, takže nějak takhle byste se viděli, pokud by se to členství měli a členové se teď samozřejmě vidějí. Pokud máte nějaké otázky k téhle podpoře, tak mi je napište do komentářů. A my se uvidíme u dalšího videa.